Ahoj všem, zdravím vás u krátkého aha videa na téma zdravé techniky funkčního dýchání Buteyko Oxygen Advantage. Mě jmenuji Rostislav Václavek a jsem certifikovaný master instruktor systému Oxygen Advantage, což je metodika funkčního dýchání pro sportovce, lidi aktivní, turisty, prostě ti, kteří se vyskytují i v nižších saturačních podmínkách kyslíku na velehorách nebo vysokých horách. A taky funkčního dýchání Buteyko, tedy systému zdravého dýchání pro astmatiky, alergiky, lidi dušné, lidi, kteří mají prostě problém s dýcháním a s úrovní kontrolní pauzy, tedy měřitelné jednotky dechu, o které si také samozřejmě řekneme více. Tyto techniky, ať už je to Buteyko nebo Oxygen Advantage, řeší na rozdíl od všech ostatních technik vlastně dýchání dech jako celek. Řeší jeho kvalitu a řeší jeho funkční vliv na kompletně celý organismus a na jeho neuroendokrinoimunitní vlastní systém. Jestliže kvalitně dýchám a 22 000krát za den se nějakým způsobem nadechnu a nějak vydechnu, tak to má vliv na to, jakým způsobem reaguje moje nervová soustava, zda je pořád v aktivitě, tedy v sympatiku a pořád produkuje skrze endokrinní soustavu, tedy hormony stresové, anebo zda prostě jako jdeme do relaxace, tedy jsem v parasympatiku, v té nervové části klidové a produkuju úplně jiné hormonální spektrum. A samozřejmě díky tomu, jak dýchám, mi funguje nejenom srdíčko, tedy tepová frekvence, tlak, ale samozřejmě funguje i okysličení a prokrvení jednotlivých orgánů a tkání. Jestliže dýchám dysfunkčně a předýchávám se, tedy dýchám hluboce, a toho kyslíku vpouštím tak, že mám saturaci, to znamená nasycení kyslíkem 98 až 100%, což u jakékoliv hyperventilace, kterou provádí skoro 90% lidí, probíhá, tak se samozřejmě velice jednoduše dochází k tomu, že se nedokysličuje, nedokrvuje periferie, což znamená ruce, nohy a samozřejmě hlava. Hlava a mozek. Proto člověk má studené ruce, má studené nohy, trpí únavou, motá se mu hlava, může mít prostě nějaké takové jako pocity neúplně příjemné vlastně uvnitř. A tyto techniky spolu s ostatními neskutečnými vlastně dopady na organismus, které probíráme ve spoustě videí, které tady jsou taky zdarma a můžete je najít hlavně v naší facebookové skupině Zdravé dýchání nosem, Buteyko a Oxygen Advantage, kde vlastně je spektrum veškerých informací na toto téma. A základní informace pro vás v tomto videu je, že není důležité 10 minut někde sedět v nějaké technice. Je důležité, jak dýcháte těch 23 hodin a 50 minut kolem té techniky a kolem té aktivity tak, abyste si opravdu utvářeli kvalitu toho dechu ve smyslu takzvané kontrolní pauzy v systému Buteyko, a její kvality, nebo bold score, jak se tomu říká vlastně v systému Oxygen Advantage, do hodnoty funkčního dechu a jak si změřit kontrolní pauzu, jakým způsobem funguje a co to vlastně je, se můžete dozvědět právě buď na našem webu 5pz.cz nebo, jak už jsem říkal, ve facebookové skupině Zdravé dýchání Buteyko Oxygen Advantage. Takže nezapomeňte, že zdravé a funkční dýchání je základ a proto začněte i takto se sebou zacházet.